Přeji vám dobrý den, vítám vás opět ve hře SnowRunner na mapě řeka Olubeny, ale tu brdu opustíme, zapomněl jsem říct, že hra se jmenuje SnowRunner a my tady s tímhletím Fordem postarším vyrazíme zkoumat druhou mapu, protože zde už jsem téměř hotov, už tady toho moc nemám. Ale samozřejmě na tuhle tu mapu se budeme ještě moc krát vracet. Je tam spousta zakázek, které předpokládají nebo nás donutí spíš jezdit z jedné mapy na druhou a podobně. Takže mapu určitě neopouštíme na dobro, ale je čas posunout se dál. Tak já tady sice hezky koukám na auto, ale to není ono. Tak, teď kam se mám dát? Ne, doleva. Jako cestička je tu hezká, ale tou rozhodně se nedáme. Takže jedem doprava nahoru. To je jenom kousek k tomu vjezdu na další mapu. A teď já se přiznám, že jsem viděl už dopředu videa od kolegy Krobota, který taky natáčí tuto hru. Takže vím tak částečně, co mě tam čeká. Ne, že bych si tu mapu pamatoval z paměti, to určitě netvrdím. Ale vím, že jsou tam dvě věže, které dokážem objevit rovnou. A ta třetí se musí odkrýt tak, že nejdřív si musíte zpřístupnit. Musíte tam dovést nějaký materiál. Takže dneska bych se chtěl pokusit teda odkrýt ty dvě věže, které můžem udělat rovnou. Pokud se mi to povede. No a uvidíme, jak rychle nám to půjde. Nebudu slibovat nic dalšího zatím, protože fakt netuším vůbec, jak rychle to půjde. Jo, tady máme jednu věž, druhou věž, tady někde nahoře je třetí. Takže první věž byla vlevo, takže se dáme vlevo, i když samozřejmě to nebude takhle krásně po cestičce. Určitě bude muset někde odbočit, ale nevím kde. Ono ještě se tolik nerozjednilo, tak já zatím ta světla nechám puštěná. Jo, tady máme sice krásně asfaltku, jo, ale jak říkám, hele, tady je skladiště nějaké. No, kdyby tam byly střední fošny, byl bych rád, ale takovou kliku mít nebudem stoprocentně. Já tam najedu. Tak, hele, jedny tam jsou. No tak super, budeme mít další jeden, a dokonce jeden srub tady je. No, výborně, výborně, to jsem rád. A kde pak máme tu věž? No a teď teda kudy tudy? Doleva, doprava? No, jedem doprava, jako uvidíme, snad se tam nějak dostanu, i když kdo ví kudy. Já teda rozhodně ne. Tak. Zatím nevypadá, že by tu byla nějaká odbočka. Takže jedem vzhůru. Tady se to stáčí doleva, což je správným směrem. No tady mi to ukazuje, kam mám dovést Windsteera, ale to jako fakt ne. Ale takže já jdu asi rovně, počítám, protože to bude asi naším směrem. Doprava určitě nechcem, ale teď je tady otázka, já jsem asi měl tady ze spoda. Tady asi nevím, jestli no nic, uvidíme. No jo, jasně, já chápu, že se na háčku nerozjedu. No jsem zvědav, jestli se tam nějak dostanu tam, kam potřebuji, ale jako zatím to moc nevypadá. Nafty máme dost, takže se tady můžu vesele pokoušet hledat nějakou cestu, ale přes skály to samozřejmě nevezmu, jo, potřebuju se dostat někudy, kudy taky projedu. Tak, tady je skal méně, takže zase mrknu do mapy, jestli tady náhodou... Jo, to už jsem někde daleko, takže já to musím takhle obět a z druhé strany. Dobrý, ale aspoň nějaká perspektiva by byla. Tady to asi vezmu... Hele, tamhle máme nějaký úkol, takže zpět.
a vezmeme to tady teda okolo toho šutru ze zadu. Světla už můžeme vypnout. Je tady ten hnusný nízkoložný návěs, se kterým se skoro nedá jet v tom terénu. A na něm jsou dvoje nějaký náklady. Aha. Pomoc vesničanům. Potom, co se stalo, ale tady se objevily další dva. To jsou věci. Potom, co se stalo, jsme objednali náhradní díly na opravu našich strojů, ale náklad, který je převáděl, se převrátil. Můžeš prosím ten náklad najít a dovést sem? No jako hele, teoreticky můžu, ale určitě ne teď. S Fordem to fakt neodtáhnu. Já teda doufám, že jim stačí ten náklad, protože s tím návěsem se fakt hmoždit nechci. Oni mě trošičku zaráží, proč se tam vyskytly ty dvě palety znova. To asi nebylo v plánu, počítám. Nevím. Tak, tady bych to viděl, že se dáme teda doleva. A někam jsme dojeli. Zase tu nějaký buď úkol, nebo závod. Závod. Aha, dobře. Co je tam? Holtland Motel. A horská jízda, jo. Ahoj příteli, máme pro tebe skutečnou výzvu. Turisté zbožňují místní faunu a uspořádali tady adrenalinovou jízdu. Chceš si to v rychlosti projet a zhodnotit podmínky té trasy? No, jako budu muset, pokud to budu chtít splnit tady na 100%. Ale určitě ne teď. Tak, z další rozcestí, takže opět mrknem do mapy kudy tudy. A mapa říká, že vlevo, takže se dáme vlevo a snad se někam dostaneme. Jako hezky to tady objíždím, jo. Kdyby tam nebyly ty skály, tak samozřejmě bych to tam mohl vzít kratší trasou někudy, ale bohužel tady skály jsou. Ale já furt nevidím žádnou cestu a rozhledna pochopitelně nebude nikde, ale tady rozhlednu už vidím. Chtěl jsem říct, že nebude nikde dole, že jo. Jako to by byl nesmysl mít rozhlednu v údolí, ale furt nevidím, kudy se tam dostanem. No, ten terén tady vidím, že bude podstatně horší než na té první mapě. Hele, tady je cesta nahoru. Aha, dobře, máme cestičku. Vytočím se, nevytočím, trošku couvnem a... Je tady mnohem víc bahna, takže to bude asi chtít pečlivěji volit auta. Už nebudu moc jezdit s tím vším, co jsem jezdil, ale budu si muset vybírat teda něco, co lépe jede v terénu. Tak, zahájíme pozorování. Vidíme nějaký rozbitý vodojem opět, nebo zásobárnu vody, nebo co to je. To je opuštěný přívěs, bolestivá ztráta, zlatá horečka. Tak tady máme nějaký lom, teda ne? Pomoc vesničanům 2, horská jízda, tam jsme byli. Jo, pomoc vesničanům 2, tam jsme taky byli. A teď mi řekněte, jak se dostaneme k té druhé. To je tady někde, to znamená, já to vemu kudy. Tady se to klikatí dolů, no, buď bych potřeboval tady, no asi jo, no. To znamená... Asi zpátky musím. Dobře, musím zpátky a tady se dát doleva. Je blbý, že to tady budeme objíždět takhle, nadíme. Tady by se to teoreticky dalo zkrátit, ale láska, jestli to má smysl. Ne, aspoň tady si vyzvedneme ten úkol pomoct strážcům, takže já tady asi couvám dolů. Nevím, kde bych se tady otáčel. Úkoly vyzvedávat asi dneska moc nebudu, protože je to trošku problém, že jo. Musel bych tady obět všechno možné, takže úkoly asi tentokrát výjimečně, pokud je nebudeme mít do cesty, ponechám, až tam pojedeme okolo s nějakým nákladem, jo. Teď se budeme stejně soustředit na zakázky spíš. No, tady je pěkný vajínko. Doufám, že ten Ford projede i zpátky. Jedním směrem jsme projeli, no, ale čím víc to rozjedem, tím hůř, no, už Maria, pěkně se tam vařím.
No, je vidět, že prostě auto s univerzálníma nebo offroadovýma pneumatikama nebude to pravý ořechový pro tuto mapu, že to bude chtít opravdu brát z převážně auta, která mají terénní nebo dobáhna pneumatiky, tak? Dobáhna, tak. Takže tady zase jedem zpátky, kudy už jsme jeli, protože mně to přišlo jako nejlepší cesta, ale mohu se samozřejmě mýlit. Ono nám, jako jak to vypadá na kousku mapy je jedna věc a jak se to potom bude stáčet je druhá. Takže pokud se nemýlím, tady jedem vlevo. Tak, tady jsme dojeli k nějaký louži. Někde tu budou další dvě vylepšení na té mapě, jo, ale zase nevím kde vůbec, takže to nás taky čeká objevit je. Tak, s Fordíkem to tady je hezky. Tady by už měl být někde ten úkol, to pomoct strážcům, pokud se nepletu. Někde jsem ho tady na té mapě zahlédl, jo, tady je. A máme tu nějaký převrácený trak. Jeden nákladák nám převážel klády po nebezpečné cestě, řidič nad ním ztratil kontrolu a nákladák se z cesty. Když ho vytáhneš, budeš ho moct používat pro svou práci. No videa, no, tak sice je to Fleet Star, který jako moc nepotřebujeme, jelikož už ho mám. A co s ním? Mám ho dovést tady do dřevorubecké oblasti, což není tak daleko. Teoreticky bych ho mohl dovést s tím, že my ho pak máme opravit a to bude pochopitelně už horší, takže to asi do toho se teda pouštět nebudu. Kdybych ho měl jenom odvést, tak bych to třeba udělal. Takhle ho jenom teda aspoň vytáhnu na kola, protože to udělat můžem. No, dokonce on se překlopil sám, ani jsem nemusel moc se angažovat. Tak. Já bych ho odtáhl tady s tím Fordem, jo, ale nevím, jestli mám dost těch opravných bodů, aby ho i opravil. No a teď tady někde, pokud možno co nejblíž by to chtělo doleva, já přemýšlím, že bych to vzal tudy. Jo, že to možná bude lepší, nebo kratší aspoň. Ale můžu se plést, taky tam můžeme zaučit do bahna, spadnout ze skály, vím já, co tam je. Podle té mapy to tak úplně nepoznám. Ale tady dokonce nějaká stezka vede, koukám. Tak to jsem ani nečekal. Takže asi jedu dobře, když jedu cesta. Pokud se nepohrnu do nějaký šílený... No, to vypadá jako nějaký močal. Tady máme nějakou těžní věž, ovšem už asi nepoužívanou poněkud. Jelikož je to s ní nějaké nalnuté. Tak, dal jsem na jakousi křižovatku. Tamhle je nějaká farma, to vypadá. Tam pomoc vesničanům. Já tam stejně zajedu, protože to je naším směrem. Takže aspoň si zase další. No, pomoc vesničanům to byla ta dvojka, ale tu už máme odkrytou. Ale třeba tam bude další ještě úkol, nevím. Tak, tady máme nájezd vlevo, tady máme pole, na něm nějaký balíky, slámy. Tak, pomoc vesničanům jedná. Ta nedávná nehoda a záplavy silně poškodily naši infrastrukturu. Potřebujeme materiál na opravu domů a hangárů. Pomůžeš nám s doručením? Samozřejmě za odměnu. No určitě jo, to víte, že jo. Co mi taky zbývá, ale... Respektive já to říkám jako tak, jako kdyby se mi do toho nechtělo samozřejmě ty úkoly dělat chci, jo. To abyste nezískali špatný dojem. To spíš ale tamhle je nějaký auto v poli. Pomoc se sničenou 3. Tohle je prakticky jediné naše funkční vozidlo. Půjčili jsme ho našim přátelům ze Zlatého dolu, aby mohli z továrny evakuovat lidi. Už s tím skončili,
Takže můžeš nám to vozidlo dovést zpátky. A odměny z X, takže já jim ho dovezu zpátky a oni mi ho následně dají. No to mně nepřijde teda moc logický, ale dejme tomu. Tak tamhle ještě vidím nějaký trigger, tak já se tam ještě nacpu, protože mě zajímá, co tam je pochopitelně. Jo, to je to pomoc vesničanům 2 a to už máme aktivované. Tak. A teď teda bych rád tady tímto směrem nějakou cestu, kdyby byla. Kdyby byla. No, ona by nebyla moc. Tady je svah, nevypadá to na žádnou cestu. Takže to tady zkusím vzít takhle doprava někam a uvidíme, co se tam na nás vyklube. No, asi jsem si zajel na farmu zbytečně, nebo takhle zbytečné to nebylo, protože jsme si tady objevili aspoň nějaké úkoly, ale v cestě na místo té věže mě to nejspíš příliš nepomůže. Tamhle je nějaký úvoz bahnitej, jenže tím se dostanu do lesa. Aha, dobře, takže to vezmem tady po kraji pole asi, no, a někam se snad dostanu, pokud nezapadnu. Jo, jenže já teď potřebuji jet určitě ne ve směru brást. Jo, musím jet šikmo. Jinak nemám šanci vůbec. Já nemám šanci i takhle, takže změna plánu, změna taktiky, honem z pole, než tam zůstanu, budu tady muset pokácet nějaký stromky, doufám, že tam nebude nějaký pařec schovaný nebo tak něco, jelikož tady na tom poli bych asi už skončil, asi bych už tam neprojel. Pokácím jim tady plot kolem farmy. Určitě nadšení ze mě. A tamhle teda je cesta, takže jsme se to hezky objeli farmu a musím zpátky na cestičku. No a teď by to chtělo teda nějakou odbočku k té vyhlídkové věži. Tak. Rozcestí, no takže logicky doleva. Ale nevidím tam zatím žádnou cestu k té výhlídkové věži. Já se pak podívám, jestli na tu třetí výhlídkovou věž je to zakázka, anebo nějaký úkol tady na mapě, ale spíš zakázka. Hele, ale aspoň jedem směrem k tomu druhému výjezdu, což jsem rád, jelikož to jsem si potřeboval víceméně objevit. Tak, jo. Jo, jenže ono je tady. Tak tam asi pak budu muset zajet, tolik si toho neodkrejem. No a teď baboráč, doleva nebo doprava? No tak to risknem doleva, no. To vypadá příznivěji, ale... Teď otázka. No takže já budu... tady je to bahnitý. Já budu muset ještě teda jet ještě jinam. Tak, ale tady nemá cenu jet doprava. Ne, to je sice třeba trošku zkratka, ale... Já jsem to říkal už mockrát. Moje zkratky nedopadají dobře. Ano, párkrát se mi vyplatili, to jako nemůžu říct zase, že ne, ale tady je zase cesta doleva, to je někam sem. No, bude tady to ježdění po té mapě trošku složitější než po té první, podle těch cest. Ale snad to nebude žádná tragédie zase. Tak, tady to radši obědu, nechci v té bahnitý jámě zůstat. A už bychom se nějak mohli blížit k té... A, ano, blížíme se k ní, mám ji už před očima. Super. Super, takže rozhlednu jsme našli. No a já to pak budu muset vzít teda...
tam dolů k tomu druhému vjezdu, protože, jak jsem říkal, první úkol nebo první zakázku, kterou tady budu dělat, bude právě otevření té druhé brány. To pro mě má prioritu. Tak, takže jsme tady objevili zase tady zásobárna vody, skladiště další je tu, jo. A střední hošný srub, tam je další, no takže já tady budu mít dokonce dva sruby, no tak to je úplně skvělý. Úplně skvělý a dvě střední hošny. Tak, trapná situace, to jsou věci. Tak kudy tudy teď, mě řekněte, já jsem tady nahoře. A já bych potřeboval někam tady k tomu druhému vjezdu, ale tady je nějaký GMC nákladák. Je tady nějaká továrna, nebo co to je. Takže asi sjedem k ní. Asi sjedem k ní, tady to vypadá moc krásně. Dobře, to znamená, já to vemu tady tudy. Jo, i když by se dalo asi si tady dolů, ale pak bych se stejně musel vracet a já se bojím tady tohle toho, co tam na mě čeká. Takže já tady se radši otočím a jedem zase zpátky kus. No takže už opravdu dneska nic jiného než ten průzkum nezvládnem, to už jasně vidím, že tady toho ježdění je spousta po té mapě, jenom proto, abych si odkryl to, co jsem si přece vzal. Takže se obávám, že opravdu nic dalšího, no tady ten strom je moc krásný, nic dalšího nezvládne už. Tady je zase nějaký rozcestí, ale jo, tam jsme už jeli víc, já se vracím, tady jsme přijeli odsud od té farmy. Jasně, takže zatím nic nového, až na dalším rozcestí odbočíme zase z již objevené trasy, jo, a tady jsem to chtěl objet. A už jsem se málem převrátil, naštěstí jen málem, protože jsem tam vletěl jak Agor. Jedu dobře vůbec? Ano, jedu dobře, super. A za to vám tady nechám, ten nechci brát sebou. Další bahno. Tak, dojeli jsme k nějaký tý továrně, nebo co to je? Pila to je, aha, dobře. Tu taky budeme muset zprovoznit. Takže to tady projedu, jestli to na nás nečíhá nějaký úkol ještě. Tady máme auto GMC, které asi budeme moc využívat, i když obávám se, že v této konfiguraci bych asi spíš si zavařil, než pomohl. Tak. No. Tam byla nějaká cesta dolů, takhle tady, ale to mi pomůže, protože to nás zavede právě tam, kam já potřebuju, takže já ji risknu a doufám, že toho nebudu litovat, protože co on má za pneumatiky, no, nějaký úplně základní, to vůbec nemá smysl s tím asi pokoušet nějaký klády vozit. To by nedopadlo dobře. Takový sebevrah přece nejsem. Tak. Ukazuje nám to směr k tomu druhému vjezdu, což je fajn. Jenom doufám, že tam ta cesta skutečně vede, protože tady už se stáčí někam jinam. Takže doufám, že tu bude zase zákrut, ale tamhle je další buď vodojem, anebo zásobárna vody. Jo, tady
Tady je rozcestí, ale my jasně jedeme vlevo, to je náš směr. Tak, do vody nemusím, radši to tady takhle obědu hezky. Tak, tohle povede asi k té vodárně, počítám. A my potřebujeme doleva a na další zase doleva. Aha, OK. Samozřejmě ono jako nestačí najít tu nejkratší cestu k tomu... k té druhé... té druhé bráně, ale spíš taky potřebuju cestu, kterou dokážu s tím nákladem projet, jo. No, nejkratší cesta bohužel není vždycky to pravý. No, za chvilku budu muset dotankovat, vidím, že už jsem vyčerpal 2/3 nádrže. No a já se asi dostávám už pomalu k tomu vjezdu, co nám tady píšou. Tunnel, ano, je to tak. Tunnel neboli tunel. Super, takže tam jsme přijeli, akorát je tady právě hromada šutrů, kterou musíme odstranit. Jo, sem to musím dovést, což samozřejmě udělám. A to cesta je zatím neprůjezdná, no neříkej, to já vím, no. Tak, a teď teda asi pojedu po té asfalce, protože potřebuju zjistit teda, no ono tady je poměrně dost. Tak, nepojedu po asfalce, pojedu tady, protože si chci odkrýt cestu, jo, abych to nemusel takhle, jak já jsem jel objíždět, takže zase jedem zpátky a na první křižovatce, ne, na druhý doleva se dáme. Takže já zase jedu zpátky kus po té cestě, co jsme sem přijeli. Já říkám, pro mě je priorita teďkon si odkrýt tu cestu, kudy pojedu náklad. Teprve potom se budu starat o ostatní věci, objevovat úkoly. No tohle to průjezdní je s nákladňákem, takže tady zatím pohoda, akorát tam pak se mi nelíbilo nějaký ty jámy a podobně. To nevím, jestli bych byl schopen projet, ale uvidíme. Tak tady teda doleva bych potřeboval někudy. Ne, doleva. Ne, doleva, doprava a na další doleva. Dobře, super. No a to je zrovna přes ty jámy, no tak hele, snad to s tím nákladem nějak dáme, jo. Ale že by to byla teda cesta, kterou bych chtěl jezdit dnes a denně, to rozhodně ne. Co tam je? Meteo Station, aha. Tak Meteo Station možná najdeme nějakou. Se nevím, co tady někde uprostřed nějaký bažin je, to bude asi tamhle to. To bude asi to. Tak. No, tady bajínko hezky, ale dobrý, zatím to průjezdný je. Takže asi k meteostanici pojedu a kolem meteostanice se asi dostaneme tam, kam potřebujeme. Jo, tahle trasa zatím, hele, když tady projedu s tímhle autem, tak to by byl čert v tom, abych tam neprojel. Tak to bude ta meteostanice. Jo, ale já, jasně, já jsem jel totiž první vlevo, ne to, já jsem jel blbě. Chtěl jsem je tady, nevadí, tak to v obědu. To už je jedno. Jo, to... směr je správný, takže... Ano, vzal jsem to delší cestou, jo, já dotankuju. Přece jen dotankovat...
ještě mám další kanistry, dáme na korbě a na té zadní nástavbě. Tohle, v tomhle tom je to auto velice vděčný, jo? Že tam máte spoustu paliva, ale... Není vděčný v tom, že se za ně nedají připojit ty přívěsy ze skauta, no. Je to braný jako nákladní vůz už. Tak, takže tady vyjásáme nahoru a snad se teda napojím na tu, zpátky na tu cestu, kterou jsem chtěl jet a nejel. Já jsem si naivně myslel teda, že tam ta křižovatka vypadala tak jako, že to je ta odbočka pozvolná na té mapě, to vypadalo, že je to ostře vlevo. A mně to teda tak ostrý vůbec nepřišlo, jako, no, takže... Z toho poněkud zmaten, že mapa teda vypadá trošku, na mapě to vypadá jináč než ve skutečnosti. Tak už, bychom mohli být na té cestě, ale ne, co říkáte. Jo jo, to bude tahle ta, co jede zprava, si myslím, tak já zastavím. Prknem. Ano, ano, to je ona. Tady bude trošku asi horký úsek. Tady máme zase k obnově buď nějaký vodojem nebo vodárnu. Nebo teda jako myslím tu stanici zásobovací jenom. I když vlastně takhle, já vím, že je to vodojem. Jo. Já jsem říkal, viděl jsem videa, takže si pamatuju, že jsou ve spodní části dva vodojemy a v horní části té mapy jsou tři ty zásobárny vody. Jo, takže nebudu mlžit, když vím reálně, jak to je. Nevím přesně, kde jsou, zase tak dobrý nejsem, abych si pamatoval všechno, ale... Toto jsem si ještě zapamatoval. Jo, dobrý, takže cestu máme nalezenou. No a v příštím dílu se teda pustíme do přepravy těch ocelových trámů a... Co to je, panely to druhý, nevím, buď jsou to panely, nebo to druhý betonový, desky, panely myslím, ty menší, desky jsou ty větší, takže panely to budou. Tak, co máme tady, Lambermiel, pila, no tam už jsme dneska byli, že, takže jasně, cestu mám teda objevenou. Tady se asi nikudy nedostanu nahoru, co? Že bych si prozkoumal další kousek. Nevypadá to. Tak. Jo, já jsem říkal, že se podívám ještě, jestli tam to je zakázka. Tak, uklid lesa, to máme dovést do skladu, pili 4 spálená polena. První meteorologické a druhé meteorologické, jo, my jsou tady dvě stanice, máme dovést tady nějaký náklad. Opatrnost, a to je ono, to je ono. K vyhlídkové věži, která je někde, tady máme dovést to všechno, což znamená, že je to minimálně na dvě cesty zase. A tím si odevřeme teprve tu rozhlednu. Takže, já jsem tady a mně by se teď hodilo to vzít tady doprava, že jo, tak já to tady zkusím takhle proklikat, protože já se chci podívat právě ještě k té vyhlídkové věži, abych viděl, co nás tam čeká a tím asi dneska skončíme. Takže to ještě vezmem tady, ono už je tma, takže já si myslím, že už to video natáčím teda déle než je zdrávo, ale... Takhle budete mít zase jednou další video, no. Však vy to přežijete. A já taky. Tak. Celou tu mapu neprozkoumám dneska, ale s tím jsem rozhodně ani nepočítal, takže... No, jak vidíte, toho bahna je tu opravdu dosti. Warehouse, skladiště. Tak. Jedu já dobře vůbec? Já si tak krásně jedu, ale už vůbec jo, jedu.
Jedu dobře, tady už jsem sice jel a jasně tam je ten překlopený náměs, tamhle musíme teda na další vlevo a jet k tomu lomu tentokrát. Počkat, jo, doleva. A už jsem tady jel a samozřejmě si to nepamatuju. Zaber, tak. Ano, to je přesně ono, jo. Čím víckrát to tady přejedu, tím hůř se mi tady pak pojede. Bohužel i v dalším dílu oni ty stopy po projetí ptí mizí až po několika dílech, myslím, nebo teda dílech, až po nějakém čase. Nemizí hned. Můžeme to tady střihnout tou levou stranou zase, ať víme. No, tak to nevím, jestli je lepší teda popravdě. Asi ne moc. Tak a tady jsem říkal, že pojedem vlevo, že? Jasně, tady jsme totiž ještě taky jeli, tady je ten závod. Akorát tady nepojedem vlevo, jak jsme jeli, ale jeden tady rovně. A to už by měl být náš směr. Tady je nějaká věž šílená, vysoká. Tam někam máme dovést zjevně ten Twin Steer, protože nás tam šipka odkazuje. Parkoviště u lomu, takže to je lom, aha, jasně. Tak tam zajedem k lomu, já jsem teda vzal sebou směrovku, bohužel, ale to nebylo v plánu sice, ale jasně, takže lom je dole, tam teda teď fakt nepojedu, ale je tady cisterna a je tady nějaký auták. A NKčko. Tak příve jsme našli, já z něj palivo brát nebudu, nemám důvod. Zlatá horečka, náš lom je téměř vytěžený, takže bychom rádi prozkoumali okolní oblast a rozhodli se, co dál. Buchar se bude určitě hodit. Buchar? Nerozumím, co myslej bucharem, ale dobře. Tady to ANKčko. Asi můžeme použít, jak to tak vypadá. Každopádně já jsem chtěl kolem lomu jenom projet. Takže se s tím vůbec nebudu zdržovat a pryč odsuď zase. A já jsem vzal stříčku, to je taky zajímavý, já se oplátěnou stříčku tady poškodím. To, normálně bych tu tyčku, na který to je, urval, pak to dostrel a na autě by nebylo ani škrábnutí, jelikož je tam ta ocelová konstrukce, ale ve SnowRunneru je tomu jinak. Tady to vypadá moc krásně. Aspoň je tu ovšem jasně daná cesta, není kam odbočit. Jej, tam pěkný zrádný dělík. Sice něco podobného je i tam na té první mapě. A tady hned vedle další, to je dobrý. Ani autoři se tu vyřádili zjevně. Tak, já bych se měl zase mrknout kudy tudy. Aha. Tak já se mrknu, protože nechci jít až někam. Kdo ví kam, jo. Takže vyhlídková věž je napravo. To znamená, abych to tady potřeboval takhle vzít napravo. Dobrý, takže... No a tamhle cesta stejně vede teda mimochodem, ale však ono to neuškodí, si to naznačím. Aha, tady je to trošičku horší na průjezdnost, ale...
Chudák strom, jsem ho nechtěl zbořit, ale zbořil. Ta rozhledna je samozřejmě taky podstatná, takže tu asi budu dělat hned, jakmile udělám, otevřu tu druhou bránu, tak budeme asi dělat tu rozhlednu. Aha, a já jdu určitě blbým směrem, že jo? Aha, jasně. Takže čelem vzad a mazat. Tady ne, tady bych si nepomohl skutečně. Takže na druhou stranu. Pokud tam není teda nějaká extra cesta ze zadu, ale já si myslím, že to půjde spíš odsud. Pozor, padající kamení. Tady do kopečka, ale rozhlednu žádnou nevidím zatím. Tak, kam jsem se to vyšplhal? Nějaký louži. Takže zase mapa. Aha. Jo, ono to je tady doprava a dobře, tak jo, tak když tady doprava, tak to je dobrý ještě. Jo, tady je taková trošku ukrytá cesta. Dobrý, takže rozhlednu už vidíme, akorát si ji nezaktivujeme, bohužel, protože nejdřív se musíme dovést to, co chtějí, a tu rozhlednu opravit, jelikož je poněkud v dezolátním stavu, když se na to podíváte. Tak, já vám pro dnešek děkuju za pozornost, mějte se krásně a příště se pustíme do teda zprovoznění toho druhého průjezdu. Takže se těším na shledanou u dalšího dílu a ahoj.